Ahoj, ja som Magi a dneska sa s Bíškem podívame na quest Brain Burns Beard Lost Letter. Než sa do toho ale pustíme, ujistite sa, že ste klikli pod videem na tlačítko odebírat, aby vám žádný videa neutekli. Jak už možná víte, tento quest sa nebere klasicky od NPC postavy, ale musí vám padnúť speciální item, ktorý tento quest odstartuje. Konkrétne tento item padá z elitních mobů Silutusu a jejich lokaci som vám nakreslil na této mapce. Do těchto podzemních hmyzích kolonií se podíváte hned vícekrát. Questů se to odohrává hned několik, a proto je jenom otázka času, kdy vám i ten padne. Jakmile vám i ten padne, klikněte na něj pravým tlačítkem v inventáři a quest přijměte. Quest se odezdává na jihu Silutusu, jak můžete teď vidět na mapce, a přesné souřadnice jsou 41.88. To je pro toto video vše, já vám děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte like, pro další videa klikněte na odběr. Nezapomeňte mě taky sledovat na mém Instagramu a Facebooku.